Náměstí osvobození. Příští zastávka obchodní. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka u viaduktu. Viaduktu. Příští zastávka hlavní vlakové nádraží. Hlavní vlakové nádraží. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Severní předměstí. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme.
Severní předměstí. Příští zastávka Háje hypermarket. Hypermarket. Příští zastávka v Osadách. Zastávka je na znamení. Pro zastavení stiskněte tlačítko stop. Osada. Příští zastávka Borovecká. Borovecká. Příští zastávka Antonína Barcela. Antonína Barcela. Příští zastávka Václava Wolfa. Thank you.
Václava Wolfa. Příští zastávka v Osadách. Zastávka je na znamení. Pro zastavení stiskněte tlačítko stop. Příští zastávka v Osadách. Zastávka je na znamení. Pro zastavení stiskněte tlačítko stop. Osada. Příští zastávka Háje hypermarket. Příští zastávka Severní předměstí. Severní předměstí. Příští zastávka Pivovarská.
Pivovarská. Příští zastávka, hlavní vlakové nádraží. Hlavní vlakové nádraží. Příští zastávka u viaduktu. U viaduktu. Příští zastávka Rajchlova. Rajchlova. Příští zastávka Rajchlova. Rajchlova. Příští zastávka u viaduktu. U viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Obchodní. Příští zastávka náměstí Osvobození.
Náměstí Osvobození. Konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Děkujeme.